Provi, nakonec remíza 0-0 z Plzní, jak moc vlastně ta ztráta mrzí? Jo, tak přesně jak říkáš, vlastně my to můžeme brát jako ztrátu, protože si myslím, že v tom zápase jsme byli lepší a vytvořili jsme si víc šancí. Plzeň sice v určitých fázích držela víc balon, ale to my jsme čekali asi a vlastně z těch breaků jsme vyráželi do, si myslím, velkých a slibných šancí, takže je škoda, že jsme to nedotáhli až do gólu, ale zase na druhou stranu bod bereme a jsme za ně rádi. Říkáš, nedotáhli až do gólu, dalo by si říct, že někdy jste to možná až přetahovali. Jo, myslím, že narážíš na tu Ševovo šanci, kdy mi to tam ještě přiklepával, tak já jsem, sám jsem to nečekal, sám jsem čekal, že vystřelí, tak příště to čekat budu a gól dám. Ty výkony po té pauze koronavirové jdou neustále nahoru, byl tohle nejlepší jarní výkon Slávie? Jo, určitě přesně jak říkáš, tak já si myslím, že to graduje, že se postupně sehráváme, postupně si víc věříme a je to čím dál tím lepší, takže doufám, že to tak bude i pokračovat a ty výkony budou jenom stoupat. Před zápasem se hodně mluvilo o výkonech středové formace Plzně, vám se ji ale podařilo poměrně vymazat, jak se vám to povedlo? Jo, tak přesně jak říkáš, my jsme se na to připravovali vlastně, že ten střed mají hodně silný a že to tam těm klukům jde, takže budeme muset být hodně blízko u nich a snažit se vlastně vynulovat tím, že budeme blízko a myslím si, že se nám to povedlo a že ten záměr jsme splnili a bylo to vidět i na hřišti. Teď po zápase vás ta ztráta určitě mrzí, na druhou stranu soupeř se nepřiblížil, fakt furt máme náskok 8 bodů na čele tabulky, neříkám, že to přiblížilo titul, ale dávám to aspoň trošku klid do těch dalších zápasů. Jo, tak já si myslím, že už před zápasem jsem říkal, že pro nás i tenhle zápas byl vlastně jako každý jiný, že samozřejmě mediálně byl zajímavější určitě a byl to zápas jara, ale my musíme jít dál a čeká nás zápas v Ostravě, kde budeme určitě chtít zase získat 3 body a přiblížit se a postupnýma krokama se přibližovat k tomu našemu cíli. Fanoušci nemohli na stadion, nebo většina fanoušků nemohla na stadion, nicméně fandili za bránou. Byla na hřišti cítit ta jejich podpora? Jo, určitě. Myslím si, že nám to hodně pomohlo. Vlastně už když jsme nastupovali, tak fandili a bylo jich tam hodně a bylo to slyšet, takže to nám určitě hrozně pomohlo. My nejsme samozřejmě rádi za to, že je nemáme u sebe na stadionu, protože to by nám pomohlo ještě víc, ale i takhle jim chceme strašně touhle cestou poděkovat, protože nám to hrozně pomohlo. Předpokládám, že možná právě ten dnešní zápas byl ten, kde by ti fanoušci na tribunách možná byli tím v uvozovkách jazyčkem na vahách. Jo, tak přesně jak říkáš, tady v Edenu vlastně určitě by bylo vyprodáno a určitě by nás podporovali celý zápas a možná by to byl ten 12. hráč, který by nám pomohl a dotlačil tam jeden ten gól, ale jak říkám, je to jak to je a pro všechny ty manšafty je to stejný a my jsme rádi, že hlavně můžeme hrát, takže čím dřív ty fanoušci na tom stadionu budou, tím líp, ale musíme to zvládat i takhle.